Školní výlet se změnil v tragédii. Na železničním přejezdu v obci Všestary nedaleko Hradce Králové se v pondělí 25. května 2009 krátce po 13. hodině střetl autobus s osobním vlakem. Na místě zůstalo 5 mrtvých a na 30 zraněných, řada z nich těžce. Vlaková souprava stojící nedaleko přejezdu, autobus odhozený a převrácený na bok, křik zraněných a všude krev. Takový obrázek se naskytl desítkám záchranářů, kteří byli na místo neštěstí přivoláni. Tentokrát se ale naštěstí jednalo o cvičení. Složky integrovaného záchranného systému si díky němu mohly prověřit schopnost spolupráce při hromadné nehodě. Na řadu přišlo rychlé třídění, okamžitá pomoc těžce zraněným, organizovaný převoz do nemocnic v okolí, regulace dopravy, uvolnění silnic pro desítky sanitních vozů i hasiče. Budeme ven, tady bez nás. Podle prvních výsledků cvičení splnilo svůj účel. Odhalilo slabiny systému, které by se v reálné situaci díky nácviku už neměly opakovat.